pracuje se od půl deváté. Jste jediná, kdo to pořád nechápe. Tak vypadněte, na co tady čekáte. Rád bych slyšel nějaký dobrý zprávy. Doneste mi někdo trochu kávy. Nebo bude peklo horoucí. Nebo já jsem tady vedoucí. Vedoucí, já jsem King. Meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabíl. Chci váš feeling. Zbíhají se mi sliny, tak bych měl si něco dát. Proč bych se měl trápit, když mám hlad? To tě honí mlsná a jestli chceš hlad zahnat, dej si housku nebo rejži nebo... Náš pohled do očí, když jiskra přeskočí, těžko se skrývá. Ta láska na míru z doteky modílu, taková bývá, že cestu znám a vím, kam jít, nestarej se bude líp. Cestou po schodách, po schodách, poznávám po schodě a poznám po schodách, po zvukoch, čo jsme kto za ľudia, po schodách. Viď? Socko, já nejezdím. Jak nikdo přede mnou, tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc mám.